Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám u dnešního dílu naší sportovní Carlos Show. Vzhledem k tomu, že mám čerstvě po zápase, tak jsem si říkal, že když už konečně můžu jíst a nemusím být v té dlouhé dietě, já jsem byl v dietě od září, kterýho sportovce bych si se mohl pozvat, aby jsme si mohli pěkně popovídat o žrádle, protože se na to teďka těším, co si všechno připravím, uvařím a tak dále. Tak jsem začal brouzdat mezi těma českýma sportovcema, který mají nějaký vztah k vaření, a zjistil jsem, že třeba vítěz letošního Masterchefu nás reprezentoval v hokeji v juniorech. Skvělý sportovec, a těch sportovců s kuchařskýma dovednostma máme mnoho a mnoho. A tím největším šéfem v České republice, kterýho máme, je samozřejmě Zdeněk Polreich. A k mému překvapení, a možná málo kdo z vás ví, že nás dlouhá léta reprezentoval Českou republiku v baseballe. Takže to pro mě byla jasná volba, že o sportě a o žrádle si tady popovídám s kamarádem Zdeňkem Polreichem. Vaření ho prý nejdříve nebavilo, ale nakonec se stal mužem, který naučil Čechy, jak správně jíst a hlavně jak vařit. Šéf kuchař, gastronom, podnikatel, lektor, autor kuchařek a hlavně svérázný televizní šéf, který z vás často dostane to nejlepší. Dámy a pánové, hostem Carlos Show je Zdeněk Polreich. Ahoj. Ahoj, já tě zdravím. Čau. Já tě zdravím. Přinesl jsem ti jenom malý dáreček. Jo, děkuji ti, abych... Aby se ti líp hladovilo. Jo, aby se mě líp hladovilo. Já už teďka budu mít po dietce, tak jsem doufal, že nějaký koblížky, ale tady určitě plno receptů, co si uvařím. Teďka celý leden budu vařit, budu se přežírat. Tak. A ještě, víš, co v lednu budu dělat? Budu doufat, že to všechno otevřou, že vás otevřou. Já ne, že bych tady chtěl ti dělat reklamu a něco chválit. Já vím, že ty těch restaurací máš hodně, ale já úplně miluju Divinis. A moje paní, to je velký kritik restaurací, a když tam chutná jí, a tak, že opravdu musím říct, že v Divinis není prostě restaurace v Praze, ve které bych si takhle pochutnal, takže tam se velice těším. Děkuju, doufám, že to nebude dlouho trvat. Tak jako odborníkovi přežrádlo ti tady naliju naši vemolici. O, vemolice, na to jsem se těšil. To je pořádná síla. To je dávka. Co v tom je, to se nebudu ptát. To se radši neptej. Když tak přidáme vodku, kdyby to bylo slabý. Mm-hmm. Hele, já si, tebe zná celá Česká republika, díky tomu, jaký jsi šéf, jaký jsi pedant. Já si myslím, že ty bys byl i skvělý sportovní trenér, jo? A když vidím, jak ty to tam všechno diriguješ. Ale já jsem třeba vůbec nevěděl, že ty jsi reprezentoval Českou republiku v baseballe. A tak to je všechno dávná historie. To samozřejmě, já jsem byl v nároďáku někdy na konci 70. let minulého století. Úplně za mladá a to bylo takový, to ten sport zdaleka nebyl takový, jako je to dneska. Dneska to ty kluci hrajou na úplně jiný úrovni. Dneska já bych s tím, co... Kdybych to tak měl poměřit v tom čase, tak dneska, kdybych mohl hrát s těma juniorama, tak možná ještě jako, ale... Myslím, ale prostě každý ještě zvládnul, jo? Každý sport má jako... Ne, myslím si, jako kdybych já hrál na té úrovni, co jsem hrál tehda, tak dneska to budou hrát junioři, jako. Tak jako já jsem připravený, já jsem se narodil připravený. Počkej. Můžeme to třeba vyzkoušet, jestli to v sobě ještě máš. Co jsi hrál? No, nahazoval jsi nebo odpaloval jsi? No, tak ono je to obojí, jako, že jo, v tom baseballu. Ale já tomu moc nerozumím. Ty tomu nerozumíš. V zásadě se dá říct, že ta hra se dělí na dvě části a jedna z nich je útok, to jsou ty, který prostě pálej, že jo, a druhý jsou ty, co se snaží zabrat a ty skórujou. A ty druhý, co tam jsou, který tam stojí tak jakoby divně, tak ty brání tomu, aby ten, když to odpálíš, aby ten bot jako se nedoběhl. Jo. No, čemu takže... už vůbec nerozumím, že já jsem třeba dneska lítal po Praze, nemohl jsem sehnat baseballku. Tady plno vyjazovačů. No, já taková... jsem dělal dřív na dveřích a za mé doby každý vyjazovač měl v autě baseballku. Jo, ale tohle je taková juniorská trošičku, no, taková smutná. No. To my jsme měli něco jiného trošku, ale tak jako... Jo. Ale jako, na kterým postě ty jsi hrál? Na kterým postě ty... Já jsem hrál cokoliv mezi shortstopem, což je takový ten člověk, který je vlevo, takovým to vnitřním poli, nebo jsem catcheroval, což bylo ten, jak stojí za tím pálkařem, s tou maskou a se všeho tou výbavou, to je takový strateg, ten jako řídí... Ten, co to jenom chytá. Ten jako řídí celou tu... No, ale ty jako to chytáš, ale zároveň jako... Radíš tomu nadhazovači, co má hodit, kam to má hodit, jak to má hodit, kdy to má hodit. Ty vlastně řídíš celou tu hru, protože jsi jediný, kdo to má celý jako před sebou. Že? Ona takže od toho ten šéf, ty jsi to dirigoval už jako za mladá, za sportu, kdo má no, co? No, já jsem pak, když jsem přestal hrát, tak jsem byl rozhodčí ještě.
což je ještě ten další, co stojí za tím cashem. To je asi placený, ne? No, to bylo za peníze už pak, jako ne moc, ale jako šlo to. A to mě bavilo, protože tam jako ti nikdo nemohl odmlouvat, to jsem měl rád. Jo, tam to řídil jako těžce. Tam to řídil těžce. Mě bavilo. Tohle je nějaká juniorská věcička taková, no. Tím to... bychom tady ani nic nerozbili. Tím bychom, já jsem vzal radši lehký míček, no, tak potom, no. A ještě až přijde potom náš kolega, tak to zkusíme, protože já bych to asi zkazil, jo. Já to půjdu chytat, on ti půjde nadhazovat. Jo, tak může bejt. Takže já si to nechám připravený. Může bejt. No a tak to je zajímavá informace, takže ty už to vlastně takhle od mládí řídil, byl jsi zezadu a řídil, že taková ta řídící funkce v tom, to ti samozřejmě zůstalo, že jo? Teď trošku, tady, no, hodilo teď. Se mi to, později ten sport se mi v té práci potom později docela dobře hodil. No, to jsi vlastně sebral otázku, jak se ti ten sport hodil do života, ale vidím, že teda asi... Já myslím, že hrozně moc, že baseball je zajímavá hra, baseball je taková kombinace jako individuálního sportu, který děláš ty, a týmovýho sportu, protože ty jako jsi součástí manšaftu, kde hraje 9 lidí, jakoby, ale zároveň ta fáze, kdy jako se snažíš ten balón odpálit, tak je to jako jeden na jednoho. Je to ten nadhazovač proti tomu pálkaři, jakoby. Takže to kombinuje oboje a mě tahle ta věc na to moc vyhovovala, protože já jsem takový jako do party, mám rád srandu, ale zároveň mě hrozně na tom bavilo, že tam máš ten okamžik, kdy to prostě můžeš vzít na sebe a kde se ukáže v té jediné zlomku vteřiny, jestli je to dobrý nebo špatný. Takže to bylo to, co mě na tom sportu vždycky lákalo. My na to tady nejsme moc zvyklí, ale on je to strategicky strašně dobře promyšlená hra. Ono se to hraje někdy od roku, já nevím, 1908 nebo kolik oficiálně existuje jakoby baseballová soutěž vrcholná v Americe. Takže je to hodně chytrý a je to, když té hře porozumíš, tak si myslím, že porozumíš i té Americe trošku vlastně. To je věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, protože ty jsi v Americe určitě strávil hodně času a jo. Teďka si řekl jednu věc, která je hrozně zajímavá, že tady na to nejsme moc zvyklí. Čím si myslíš, že to je? Že v Americe to je taková show, takový halo. My jsme se o tom spolu jednou bavili, jo. Co to tam je prostě zážitek pro celou rodinu a v Čechách ten sport je jako kdyby mrtvej sport. Já myslím, že je to tím, že oni prostě milují sport. Tam existují nějaké excesy typu, že by se rvali fanoušci nebo něco takového. Myslím, že je to tohle je jedna z těch věcí, že oni opravdu mají strašně rádi ten sport. Oni mají nějaký osobní sebevědomí a zároveň mají nějakou zodpovědnost. Jsou i úplně jinak vychovaní a myslím si, že to tímhletím. Navíc z toho vrcholného sportu se stal obrovský biznis, který oni umějí skvěle zpracovat tak, aby tam chodili starý, mladý, velký, tlustý, tenký, všechno prostě oni do toho umějí promítnout. A aspoň tak, jak já jsem poznal Ameriku, tak se všema těma nevýhodama, který to má, tak jim nelze prostě upřít sportovního ducha a schopnost jako ocenit i toho soupeře. A oni ten sport prostě mají rádi. Oni tak nedrtě, jako že my jako Sparta Slávie, že se po zápase jde někdo porvat někam. Mě to nezajímá. Oni se tam chodí bavit. Oni se roz nadřou v práci a dělají. Tak jako oni si umějí dobře rozdělit to, co je zábava, to, co je práce. A myslím, že i v těch školách je to tak, že ty školy jsou velmi těsně sepjatý s tím sportem. Každá škola má nějaký sportovní tým, že jo? A ten sport je vlastně tím školským systémem prochází až na ty univerzity, že jo? Existují univerzity, kde prostě špičkoví sportovci ty, co hrajou tu Major League, tak ty se rekrutují prostě z univerzit a ze všeho možného. Ten sport je opravdu svý společnosti, má hrozně podstatný místo. Já si myslím, že to je tímhletím. Takže to začíná prostě dřív, no. Protože já jsem něco takového vnímal, když jsem sem přišel, já jsem zápasil v Americe, v Anglii, no. A můj sport tady byl taky mrtvý sport. Tady ty zápasy v kleci nikdo to neznal, bylo to nepopulární, bylo to tabu, nesměli jsme být v novinách, nic takového. A tím, že se ta komunita zapojila, začala na tom pracovat, tak ten sport zdvihla, je u nás na vysoké úrovni, ne tak jako v Americe, ale v Americe to byl velký sport a já jsem furt nedokázal pochopit, proč u nás to tak není. A asi to je u toho baseballu to samý. Prostě není komunita lidí, která by to dokázala asi té společnosti prodat, nebo to zdvihnout, nebo prosadit do škol. Určitě. Já myslím, že dneska bohužel ty naše děti tady v Evropě jsou vychovávaný tak strašně měkce a hrozně moc jako, že máme jakoby v bavlnce a oni my jim říkáme
že to bude dobrý a furt je jako tak jako žehlíme, je to škoda. Já myslím, že český školství, který určitě není o nic moc horší než to americký, tak jestli má jednu obrovskou slabinu, tak je to ta výchova dětí k nějakému pohybu a k nějakému sportu. Ty děti se z toho těláku spíš ulejvají, než by tam chtěli být. Já si myslím, že to je hrozná škoda. Určitě, já mám třeba děti v Anglii a tam mě vadí úplně nejvíc, že v té Anglii zavedli ještě takovou věc, že ty děti úplně ztrácí nějakou jako kdyby chuť po vítězství, protože můj mladý, když někde soutěží, tak říká, to nevadí, oni už ani nemají medaile, první, druhý, třetí místo, protože to prej není fér na toho, kdo je šestej. Jak to není fér? Oni mají všichni stejnou. Všichni, že se zúčastnili. A je úplně jedno, jestli doběhneš první, nebo šestej, nebo sedmej, a to si myslím, že je špatný. Já to je bohužel dnešní doba, která vychovává ty děti takhle, jak je vychovává. A já myslím, že to hrozná škoda a nemá to tak být, protože ani svět samotný není takovej, příroda není taková, v přírodě vyhráváte nejsilnější a dobře, když to převedeme, tu říši zvířat jakoby do toho lidského života, tak jako já myslím, že to není dobře, já myslím, že není jedno, jestli jsi první nebo šestej. Tak s tím souhlasím. A jakoby myslím, že tenhle ten styl té výchovy, když se jim řekne, no když se ti to synku náhodou nepovede, tak se vlastně jakoby vůbec nic neděje, tak vychovává z těch dětí prostě takový ty mamánky, ty mama hotely a vlastně v konečném důsledku si myslím, že z nich vychovává jako lůzry do života, jo? Protože aspoň co se chlapů týče, tak já myslím, že chlap má být chlap, který stojí za svýma názorama, umí se o sebe postarat. Já si myslím, že ta obrovská narůstající popularita toho, co děláš ty, jsem slyšel někde Ondru Novotnýho, který je promotér, že jo, takovýhle věcí, tak on říká, že to je prostě renesance muže. Ten svět je strašně změkčilej a strašně moc politicky korektní a hrozně takovej jakoby připosranej. A je to jakoby škoda. Teďka ty těm politikům dáváš zabrat. Já vidím, já že ty, vůbec, já jsem, já jsem tě viděl v nějakém rozhovoru v televizi, jak si mu nadával tomu, já nevím, někdo tam říkal, že hospody můžou zavřít a zkrachovat a ty jsi mu tam dobře dal v tom a pořadu. Tak to není ani politik, jako, ale mě, když se mě někdo na něco zeptá, tak prostě projevím svůj názor, pokud to považuji za vhodný. A to já respektuju, to se mě líbí. Za bezpečný, abych tak řekl. A jako já nemám chuť poslouchat názory někoho, kdo prostě sedí někde 30 let za erární peníze. To já si myslím, že ty lidi prostě, ale bohužel je to tak, že ta společnost je jako prostě, i takovýhle lidi se dostanou ke slovu a žádnou velkou radost toho asi nikdo nemáme. No. No tak ty jsi vlastně vydržel všechno od začátku, k tomu se vrátíme s tou kuchařinou. Tady v tom medailenku zaznělo, že jsi nechtěl být kuchař jako ze začátku? To máš tak, jako když jsi 15-letý kluk, tak tě zajímají úplně jiné věci, že jo, než se nechat zavřít do kuchyně, aby se po tobě někdo vozil. Jo. To jako tě baví jiné věci, že jo, v 15. Takže najednou prostě mi přistřihli křídla pořádně a řekli, hele, tady budeš chodit do práce a oni se s náma tam moc jako nepárali, takže... A ty jsi z těch pár prací prošel, dokonce jsem se dočetl, že jsi někde porcoval kapry, připravoval kapry, čas Jo, to bylo, to jsem dělal ve svým mladým věku nějaký, když mi bylo nějaký třeba 24, 25, aby bylo na kořalku, že jo, tak jsme vždycky na 4 dní. No, jsou to rozchlastá, ne? U těch no ježiš, to tam je Maria, zima, tam to se to asi dozvypěje, ne? Začínáš grogem od rána, pak už je ti to jedno, ale ono taky si musel mít, aby se ti to líp počítalo, tak si musel dát trošku na odvahu, aby jsme se nebáli ty lidi trochu jako u toho, aby ty ceny byly malinko rychlejší, no. No a máš nějaký speciální recept na toho kapra, jako největší šéf v Čechách, kromě toho v obalu, že jo, podkovu? Speciální recept. Nemám rád podkovu, to mi připadá, že je blbý, ale mám rád, já ho vždycky na den namočím do mlíka, on to trošku z něj sebere jako takovej to aroma, já ho stahuji z kůže, někdo to má rád z kůží, někdo bez, to je prostě podle každýho. Já osobně ho pouštím do Vltavy, každý rok. Lidi mě za to nadávají, ale já ho pouštím a každý rok ale si za to bojuju. Proč by ne? Ale jako já kapra si, jednou za rok si na tom vysloveně pochutnám na Vánoce. Já si k tomu ještě prostě strouhám jako čerstvý křen, aby mě to tak jako narušilo to mastnotu, víš, a takovou tu bohatost, ale žádný speciální recept to asi není. Každý to dělá po svém
Já salát, to je pro mě rituál na 2 hodiny a den předem uvařím brambory a druhý den to ráno všechno krájím nožem. Nedělám to na takovým tom krájítku a tohle, tak dám si s tím práci. No. Takže připravuješ štědrovečerní večeři doma ty? Všechno? Jasně. To musí být. Jo, takže když máš pod sebou třeba 30 kuchařů, tak ne, že by ti to dovezli připravený. To mě nepřišlo jako... Mě by to nebavilo. Já vlastně, pro mě je to takový jako hezký den. Pro mě Vánoce jsou vlastně jakoby ten kapr. Já už žádný dárky nepotřebuju a nekupujem si nic. A vlastně pro mě je to spíš o té atmosféře, než bych jako se těšil, co bude pod stromečkem. Já to teda nemám o Vánocích, ale mám jeden takový podobný rituál. Já vždycky mě s tím teda máma nebo Lela pomáhá, protože někdy už jsem úplně na odpadnutí, že já když schazuju váhu na ten zápas, a jsem bez vody už třeba 2 dny a bez jídla, tak potom po zápase si připravuju všechny věci, abych se dojedl po vážení. A v ten den, kdy nemám vodu, kdy schazuju nejvíc, kdy se nejvíc mučím, tak si to připravuju, všechno si loupu, ty grepy si loupu, připravuju si tu rejži. Když nemůžu jíst a pít a čumím na to, jenomže už vím, že to zítra budu jíst, ale nechci, aby mě to udělal někdo jiný, nedej bože, aby mě to zkazil. Jo. Abych ten druhý den, kdy můžu jíst, aby tam něco nechybělo, aby tam nebylo 2 hrášky na jíst nebo něco, takže já si takhle tejdám. Po 2 dnech nepití a nejídla taky si to dělám sám, takže... To je jedna z věcí, která by mě na tom tvojem sportu jako vadila teda. Jo, schazování, to by prostě pro mě bylo jako strašně těžký, to já si neumím představit. Jako. Já si zase... Asi si zvykneš. Mně by to asi bez toho přišlo zase strašně lehký, protože já vesměs jsem člověk celkem v pohodě, ale já za těch několik dní té drastické diety, nepítí a nejedění, já jsem na něj tak nasraný, já ho tam fakt jdu jako sežrat. Jo, za to všechno, co si prožívám. Takhle bych to chápal. No. Takže si dokážu vybudovat tu nenávist během těch 2 dní, ale strašnou. Jeden čas existovala teorie v baseballu, že ten nadhazováč má mít o půl čísla menší boty, aby ho to tlačilo a byl nasranej a byl na ty pálkaře jako zlejší. Aha. No mně se vždycky před zápasem stane to už jako tradice, že se vždycky někomu podaří, že mě nasere. Já jsem asi, jak jsem v té dětě, tak jsem takový znětlivý, tak mě vždycky někdo nasere a máma mě vždycky volá, to nevadí, že tě nasrali, to je super, ty vždycky před zápasem se musíš nasrat a pak si to na tom soupeři vybiješ, takže to s těma botama naprosto chápu. Ty jako kuchař měl jsi někdy, protože ty určitě si vařil pro plno osobností a tohle, jak říká, oslouval jsem anglického krále pro prezidenty a tak dále. O tom nikdy nemluvíme. O tom nikdy nemluvíme, ale je mi jasný, že tohle to si všechno dělal. Staral ses někdy o nějakého sportovce nebo samozřejmě dokážeš vařit dietně, ale dělal jsi někomu nějaké dietní věci, co se týče sportovců, nebo máš radši jenom ty dobré věci? Je to, já mám na to takovou jako teorii a není to úplně o sportu, ale svýho času, kdysi dávno, jsme měli jako hlavou nás hotelové společnosti, který to řídil, který byl na striktní jakoby dietě s nízkým jako cholesterolem. Nesměl vůbec žádný olej, mohl jedinou věc, kterou mohl, olivový olej, žádná smetana, žádný máslo, nic. A já myslím, že to je na tom konceptu, kde, a teď my jsme pro něj vařili večeři asi pro 8 lidí, a samozřejmě my jsme nechtěli, aby on byl ten jediný, kdo bude jíst jako výjimečné jídlo, tak jsme udělali to menu pro všechny stejný a ta výzva byla v tom, že ty lidi to vlastně jako úplně nepoznají. Jo. A já jsem vlastně to menu psal a je to o tom, jak si nastavíš tu hlavu a pak, když už si nastavíš jako ty mantinely, co se smí, nesmí, tak to vlastně jde docela samo, jo? Nebo šlo mi to docela dobře. Pak už, když už máš ten mindset, jako když už to máš naladěný tak, že víš, jako co máš a co nemáš, tak se to dělá s nás. To bych potřeboval, protože já jsem teďka nedávno dělal oslavu svojí dcery, první narozeniny, tam byl samozřejmě dort a protože jsem byl v dietě a nechtěl jsem se úplně tejrat, tak nebyly žádný chlebíčky, nic, byly tam pití od Extrifitu a objednal jsem krocana, rejži a brokolici a taky jsem se snažil, aby to lidi jako kdyby nepoznali, aby si dávali toho krocana. Oni to bohužel poznali. Po párty byl dort prdeli a zůstalo tam asi 10 kilo rejže a 10 kilo brokolice, nikdo na to ani nešáhl. Jediný, kdo se najed, jsem byl já, těm to úplně moc nevonělo. A proto já třeba si hrozně cením i toho Divinis, jak jsem o něm mluvil, že do něj chodím velice rád, protože tam ty kuchaři to chápou, já tam někdy přijdu a říkám, hele, já to šéfovi neřeknu. Chlapi, mohli byste to udělat tak, aby to nebylo dobrý, aby tam nebyla smetana, aby tam nebyl olej, aby tam byla jenom ta bílá ryba a ten špinát. A oni mě to vždycky udělají, jo, a to málo v které restauraci se mě povede, takže to se mě tam líbí. Náš zákazník, náš pán. Tak. O dietním jsem se s tebou bavil proto, že si vlastně teďka pozvu na pódium našeho druhého hosta,
který k mému překvapení se na tom jídle hodně zakládá, takže je to další člověk, se kterým se můžu bavit o žrádle. Je jako kdyby celoročně v dietě, takže mě těší, že v tom nejsem sám a je to náš reprezentant Martin Fuxa. Ke kanoistice ho přivedl otec Petr a dědeček Josef, kteří oba zároveň plní roli trenérů. A na pokračovatele rodinné tradice mohou být pyšní. Jejich hvězdný svěřenec zatím pozbíral 2 tituly mistra světa a hned 8krát se stal evropským šampionem. Hostem Carlos Show je rychlostní kanoista Martin Fuxa. Já ti taky tady naliju naši sportovní memolici, to jako sportovec asi můžeš. Jsem momentálně v dietě, nejsou v tom žádný cukry, žádný kalorie. Je to, jak má být. Já jsem právě byl docela překvapený, když jsem si tě studoval, že ty se na tom jídle vlastně hodně zakládáš, že u vás taky záleží na každém kile, na každém gramu. Děláš si to sám, nebo máš nějakého dietologa, nebo máš člena týmu, který se ti o tohle dostará? Rozumím. No já vlastně, když jsem tak nějak začínal pronikat do toho profesionálního sportu, tak jsem samozřejmě hledal každý detail, protože trénuje každý, to je fakt jako hodně vyrovnaný, co se týče toho závodění. Takže, jak říkám, každý detail rozhoduje, tak jsem se spojil samozřejmě s výživovým poradcem a před olympiádou vlastně v Riu 2016 jsem tam jako schazoval nějaký ty kilečka a takhle, ale musím říct, že já jsem pak tam neměl vůbec žádnou energii. Takže jsem se nějak pak... No, ty jsi teď na tom asi dost podobně. No a to mě hrozně vadilo. A samozřejmě, jak šel čas, jak jsem trošku jako stárnul, tak jsem nějak to svoje tělo začínal trošku poznávat a teďka jsem na té úrovni, že vlastně klidně si dopřeju i něco jako ne úplně zdravýho nebo nějaký cukry navíc, ale cítím se prostě na tom tréninku nebo pak na tom závodě mnohem líp. Takže klidně mám nějaký to kilo navíc a jedu s tím a cítím se prostě dobře, než abych hubnul, já nevím, pro tebe to bude směšný, nějaký 2-3 kila, ale i to pro mě bylo hodně a pak jsem neměl žádnou energii, takže to takže mi nevyhovalo. Takže vy nemáte nějakou doporučenou váhu, jako třeba Váňa, žokejové, ty na koních, ty mají nějaký limity, které musí splňovat. U vás to je jako kdyby jedno, s čím ty se cítíš pohodlně, jo? Přesně tak. Samozřejmě tady ty všichni výživoví poradci jako vědí, jaký je jako správný atlet, jakou má na svou vejšku mít kolik kilo. Takže to mě bylo nějak právě vypočítáno a proto jsem musel zhubnout nějaký ty tuky, ale jak jsem říkal, prostě radši budu jít. Zase ale atlet a atlet, ne? Ono na každý sport jsou jiný propozice. Já jsem slyšel, že vy kákáři máte jako hubenější nohy, větší vršek a tak dále, že to není úplně vyrovnaný. Když tak kanoisti, ale tak kanoisti to je, ne, v pohodě, my jsme na to takový a... jako to, že jo. Já vím, ale já jsem se už spletl, protože jsem se učil, že tvůj děda, ten jezdil v kánoji, ne? Všichni jezdíme v kánoji vlastně. Jo. Přesně tak. No a nemáme žádný, jako, že potřebujeme mít tolik kilo nebo tolik. Je to asi úplně jedno. A jako proti mě jezdí borci, který mají 100 kilo, mají, já nevím, 1,90 m a proti ním jedu já a prostě jsme ve stejné kategorii. A jsi rychlejší. Protože, no rychlejší asi seš, protože já si nerad učím předtím statistiky, protože pak zapomínám, pak dělám přesně tyhle ty chyby, kánoj, kajak a tak dále. Ale u tvých statistik, ty jsi říkal, že když pronikal do sportu, jsem se zarazil, protože jsi 2krát mistr světa, jasný, 8krát mistr Evropy, a ty musíš asi jako jezdit hrozně dlouho, ty seš 50krát mistr republiky, ty máš víc titulů než Karel Gott Slavíků, tak jako jak dlouho musíš jezdit, abys měl 50 titulů mistr republiky? No, já vlastně ani tak úplně dlouho, nebo jako, teďka už to asi je trošku díl, ale já jsem začínal s hokejem a celou základku jsem vlastně hrál hokej. Takže já jsem se viděl někde v NHL, jak budu hrát v New Jersey Devils po boku, já nevím, Patrika Eliáše a takhle. Ale pak nějak na přelomu základky a střední jsem právě přičuchnul té kanoistice, protože celá tak nějak moje rodina je do toho zainteresovaná. A v roce 2006 jsem viděl taťku v televizi právě vyhrát mistrovství světa. A od té doby jsem si řekl, že chci být stejně na tom jako taťka a nějak v tom roce 2006 jsem začal s kanoistikou, takže teď už je to nějaké 14 let, no. A za 14 let se dá pozbírat 50 titulů, tak to jsou asi různé disciplíny, ne? Nějaká krátká, dlouhá nebo něco. Přesně tak, takže jak říkáš. Vlastně ty dokážeš teda vyhrát všechno v tom případě, jo? No, jako, jo, přesně tak, no. Musí člověk vyhrát úplně všechno, abych měl tolik. Můj taťka jich má 70, takže mám furt co dělat. Jsou vysoký čísla, co? Mě třeba, já jsem nad tím tak přemýšlel, jestli na těch lodích, jestli za to aspoň jako hodně prachu, protože já kdybych šel zápasit a věděl, že budu druhej, protože když přijde Fuxa, tak je jasný, že jsem druhej, že jo? A měl tam jet s tím, že bojuju jenom o druhý místo, by mě to asi nebavilo. Jaký to je takhle, když přijdeš na republiku a tam se bojuje o druhý a o třetí místo?
Naštěstí tady to já nemusím řešit, takže to by se spíš musel zeptat mýho bráchy, který naštěstí ještě teda jezdí za mnou, ale věřím, že brzo mě překoná. Jo, to je ten druhý disky, takže vy celá rodina druhý a no, asi ještě třeba tam třetí. Jsou samozřejmě i další kluci, on je o 5 let mladší, takže i některý ty starší, než jsem třeba já, tak tam třeba s nima jako ještě bojuje, ale snažíme se tomu fakt dávat jako úplně všechno a prostě chceme v těch závodech vyhrávat, ale musím říct, že republikový tituly jsou super, ale my prostě míříme vejš a chceme hlavně být dobrý na té mezinárodní scéně. Pro nás priorita je hlavně prostě olympijské hry, protože jsme malý sport, takže když chceme být trošku vidět, tak to je jednou za rok mistrovství světa a jednou za 4 olympijské hry. Takže celá rodina, táta, brácha, děda. Přesně tak, no. Jezdili, já nevím, maminka, jako babička, je to, teta, jako jezdili, no. Je to talent, nebo to tak prostě? Já jsem třeba musel jít zápasit, jo? Mě táta vzal do zápasu, vůbec se mě ani zeptal, tady se per, anebo... Jo, no já, jak jsem říkal, už jsem začínal s tím hokejem a děda byl vždycky takový, jako pojď na tu kanoistiku, jako přece jenom rodinná tradice, ale mě, jak tady bylo zmíněno pan Pohorejch, nebavilo ho vaření, tak mě zase nebavila ta kanoistika. Já to prostě nechtěl dělat, já jsem se no, ale máš to, máš to v rodině, ty máš nějaký kuchaře v rodině? No je. Jo? No jasně, jsme hospodská rodina. Hospodská rodina. A kecají ti do toho ještě třeba? Žádno ne, ty, který do toho kecali, už bohužel nejsou úplně asi mezi náma, ale vždycky to tak bylo a my jsme vždycky byli mlsný a měli jsme k tomu jídlu blízko jako celá familie a můj táta, který dělal všechnu práci na světě, ať už rozvážel zeleninu a uhlí a všechno, tak nakonec taky skončil v hospodě. Takže my jsme k tomu měli vždycky blízko a tam je prostě musíš dobře jíst, no. To je základ, aby si byl schopný dobře vařit, tak musíš dobře jíst a to my jsme jako i v tom sociku vždycky to byla pro nás největší sláva, když jsme se mohli najít něčeho slušného. No. No, ty jsi mě jednou vykládal takovou historku, kterou já nikdy nezapomenu v tom sociku, jak ty jsi říkal, ty jsi teda emigroval, ale až dost pozdě, už to skoro nemělo ani cenu, že jo? To no to naopak, to mělo větší cenu, než si všichni dokážeme myslet. Fakt? Dneska, ty až někdy nějaký 88. rok, nebo tak no, nějak? Já jsem měl na jaře 89, ale on zas ten vývoj jako od té slavné revoluce nabral takovej švung, že to, co žijeme dneska, se tomu začíná hodně podobat a ale to bych asi na jiný povídání, ale člověk, já myslím, že záleží na tom, jestli tě to baví, jestli to máš rád, pak se učíš, pak to učení jde samo. No to story, ale který já si pamatuju, který jsem chtěl říct, že ty jsi mi říkal, já jsem nikdy k Vánocům od rodičů nic nechtěl, já jsem chtěl kuře, celý ano. Kuře, sám pro ano, sebe, aby mě máma udělala k Vánocům kuře. Jakýkoliv svátek, narozeniny, svátek, cokoliv, celý kuře pro mě, malý, to bylo něco. Jo. Bylo nejvíc. Abych si dokázal představit, jenom protože já v té dietě se jako plácám už pomalu 25 let. Jak vypadá podle tebe teda zdravě jíst, nebo ve vašem sportu zdravě jíst, musí se jako úplně hlídat, nebo řekni mi takový program denní. Hele, já úplně jako takhle ty věci jako neřeším nějak úplně do detailů. Já vím nějaký základní věci, že vepřový maso je tučný, proto ho nejím tolik, nejím smažený věci, nejím věci jako s hodně nějakou smetanou, prostě ty tučné věci hlavně, abych neměl tolik tuku. A jinak... A takže bys si třeba počítal gramy nebo něco takového? Ne, vůbec ne, jako neřeším to tolik. Ze začátku jsem to právě dělal, ale prostě nějak mi to úplně nesedělo. A jelikož rád jim jídlo, rád chodím prostě do restaurací, rád jako objevuju nové věci a docela cestujeme i po tom světě, takže rád ochutnám z každé kuchyně, tak tady to úplně neřeším a prostě cítím se dobře, tak to jim, ale že bych třeba jet nějaký jako dorty nebo něco takového, tak to moc ne, to moc nemusím. Já jsem slyšel nějakýho dietologa, nějaký, kdo to byl, jestli to byla Karolína Plíšková, nebo kdo vám říkal, hele, hlavní je, aby to jedli s chutí ty lidi, a to tělo si prostě z toho vybere, jo. A já si myslím, že na tom bude velký zrno pravdy, že je strašně důležitý, aby to opravdu ti chutnalo, aby to působilo lákavě, aby si to měl chut jíst, protože... Já úplně jako nesouhlasím, já kdybych to jedl s chutí, tak mám 115. To ty nemáš, ale z toho principu toho sportu, ale já mám třeba doma kuchařskou Tour de France, kde se to řeší jako tohle strašně, protože u té cyklistiky to jídlo je prostě klíčová věc. A oni říkali, tam je strašně důležitý, aby na to ty kluci měli chuť, protože oni jsou tak hotoví, že nemají už vlastně chuť jíst. To jakoby chápu. Vůbec, jo. A přesto, že to tělo by mělo jíst, jako, jo. Takže, nebo mělo dostat to, musí dostat to palivo. Takže to je ta výzva, aby opravdu to vypadalo chutně, pestře. A
to ví asi každý sám, co by měl a neměl, že jo, tak zhruba. To člověk někdy ví, když přepálí nějaký sportovní výkon, tak potom už nemá ani, ani chuť se najíst, jo. A kolikrát u mě lidi říkají, to musí být strašně těžký schodit třeba 9-12 kilo za tu noc. Říkám, ono to těžký je, ale já tak nějak psychicky vím, že to bude těžký. Já jsem na to připravený, že to bude hrozně těžký. Na co nejsem připravený, jak je těžký druhý den začít jíst. To tělo rezignuje, vypne, ztratí chuť, přestane přijímat, nechce to jíst, jo? Začne vás bolet břicho a nechce se to tělo napít a nechce se najíst. A to je pro mě horší to dostat zpátky, než to schodit, protože to, že to schazuju, tak na to jsem připravený. Ale když už bych se jako měl těšit jídlo, tak nejsem v hlavě připravený na to, že najednou to tělo se šprajcne a nechce jíst. Takže to o té chuti, to moc dobře vím, o čem mluvíš. No. A to já tě ještě do toho teda skočím. Já vlastně jak celou sezónu nebo celou tu přípravu tak nějak dodržuju to jídlo, tak přesně po té sezóně se těším, že si dám jako nějakou v uvozovkách prasárnu pro mě. Já nevím, to jsou přesně nějaký smažený věci. Já nevím, přesně klidně ty dorty, co říkáš a takhle, a já si to dám, aby mi potom pak tak strašně špatně, že vlastně jsem si to vůbec neužil, jako no. Ale těším se na to, no. To je to nejhorší, jo, třeba když sníš potom něco, na co jako se v uvozovkách těšíš a pak si říkáš, jako proč jsem to dělal, já jsem o nic nepřišel. Já třeba na první rande se musím pochlubit, že jsem svoji teďka už snoubenku vzal do McDonaldu, nebo ona spíš jako mě, jo, protože jsme byli na prvním rande, sedíme v takové lepší restauraci a bavíme se o jídle a já jsem říkal, že jsem třeba 10 let nebyl v McDonaldu, někdy v 6. třídě jsem měl Big Mac a 10 let jsem tam nebyl. A jí to přišlo tak jako absurdní, že jsem nebyl v McDonaldu, takže potom, co jsme si dali jako pár panáčků, tak naše aromatická večeře vedla do McDonaldu. A pak jsem to taky litoval, že jsem tam sice 10 let nebyl, ale o nic jsem nepřišel. A chutná to jinak, ne? Po těch letech určitě trochu. No, chutná to furt stejně, jak papírová krabice. Jak kdybys to žral, to papírovou. Když máš štěstí, tak teplá. No, když máš štěstí, tak teplá, no, takže... Takže od té doby chodíme na romantický večeře jenom do Divinis. A jak říkám, ta je největší kritik jídla na světě. Takže tady, když něco chutná, tak to doopravdy stojí za to. Já mám kanoistickou otázku, můžu? No, jasně. Jo, to je, no. Nesouvisí to s jídlem, bohužel. No, to nevadí. Ale já, když jsem byl kluk, malej, tak ta naše rodina měla hotel na soutoku Sázavy s Vltavou, což je v Davli. Ano. A tam vždycky se pořádali za starých časů hodně kanoistických soustředění. Mm-hmm. A tam jsem viděl věc, která mě úplně vyrazila dech a pamatuju si to celý život, bylo mi 10 let, že někdo jel na kánoji. Ano. Na tom, co pro mě je symbol vratkosti. Jako, že? Mm, takový tak... to správně, kánoje. Jo, jo, jo. A vzadu měl podle mě tak 3měsíční mimino. Fakt jo. To je nebezpečný. Jsem říkal, ty vole, tak to je strašný. Ale je pravda, že když teda říkáte tady to 3měsíční mimino, tak když já byl malej, tak taky mám fotky, jak taťka prostě jede v kánoji, mě takhle posadil do té špičky a jel se mnou trénink, no, ale určitě mi nebyly 3 měsíce, no. No, miminko, takhle se to tam vešlo do záruky, tam moc místa není, jo. No, jasně. Spící, nehybný, zahalený. Já se 3měsíční miminko vždycky bojím přenést z ložnice do obyváku, ne, tak abych obral kánoj. Já jsem ten, který na svoje miminko nechtěl do půl roku šáhnout, tak jak jsem nešikovnej a... To je pro mě nesmrtelný kanoistický zážitek. No, to je. Já mám taky otázku k tomu. Ano. Ty, když jezdíš na té kánoji vlastně, jako kdyby na jednu stranu, tak jsem viděl v tvým videu, že děláš různý cvičení, aby se ti rovnala páteř a tak dále a tak dále. Spousta lidí si myslí, že třeba já si ty strany přehazuju nebo tak, ale to tak vůbec není. Já čistě pádluju jenom na pravou stranu, vlastně klečím na pravém koleni, tady tu mám trošku, jste viděli v té reportáži nebo u poutávce, tady tu mám vlastně nataženou a furt pádluju tady na tu jednu stranu, takže samozřejmě ta páteř je trošku vychýlená. Že ty máš tuhle tu nohu nataženou? Ne, pravou, no jasně, ty tak, jsi tak, levá. A víc takže... natažená. No, teď to právě chci říct, ty říkáš, že jsem levák. Já když hraju hokej, tak se mě lidi ptají, jsi pravák nebo levák? Říkám pravák. Tak proč máš pravou dole? A ty to prej máš nějak podobně na té lodi, že... Já mám přesně, pravou mám taky dole a levou mám takhle jako na vršku a takhle. Ale jako pánu. Pravák bys to měl mít naopak. Ale já jsem levák, já píšu levou, ale dělám tohle na pravou. No. Já jsem levej na obě, ale jsem pravák. A když hraju hokej, tak mě tvrdí, že bych měl mít levou ruku dole, když jsem pravák. To je, držení levácký, že? Držení, přesně. A takže, to je individuální, si myslím. No, takže kdybych byl na té kánoji nebo kajaku, já jsem taky vyblázený fighter, já si to nepamatuju. No, takže mám nataženou jednu nohu. Yes, tady tu máš jak říkal Imrich Bugár, když tady byl, koule si hodím doprava, tak, jak on to říkal.
Natáhnu si jednu nohu. Jo, tady to máš jakoby nahoře, tomu se říká hlavička, tam ji takhle za to chytneš. Musíš no, otočit. Takhle, takhle. Tady tu máš takhle, no a pak takhle pádluješ prostě. Já musíš používat na to. No to bych pádloval levou rukou, to bych nikam nedojel, já to potřebuji no. Naopak. Ne, to nemůžeš, to bys se pak musel kleknout takhle obráceně jako já, že no, klečíš takhle. Napra... Tak, no, to je lepší tak. Pro tebe? No jasně. No jasně, no tak tím pádem takhle to držíš. Já mám pravou ruku silnější a zabírám přesně, dole. Já taky, takže tou zabíráš víc, takže pravou zabíráš víc. No. Takhle okay. Bys, já i na snowboardu jezdím, na goofy. Já bych se vám o tom líp přemýšlel, jo. Když jsem hrával ten baseball, tak já jsem pravák, normální pravou rukou hážu, dělám všechno. Baseball jsem hrál z téhle strany, což je jako teoreticky špatně, no. Protože pravou máš silnější a ta, která vede jako ten drive, tak by měla být dole. Počkej, to musí být takhle, ne? Ale když jsem se učil hrát golf, tak oni říkali, budeš to hrát z druhé strany. Takže golf hraju takhle a když jim, tak mám bydličku v pravý a nůž v levý ruce. Teď jsem se do toho úplně zapomněl. Ne, že bych se chtěl, já jsem si říkal, že to nebude úplně jednoduché. Já jsem teda baseballku taky párkrát v životě použil, ale takhle. A ty to držíš takhle, jo? Jo. A takhle držím i hokejku třeba, tak, nebo, tak to nebo se, nejde bože lopatu. To bych se ani nerozmáhl, takže takhle. A to držím teda špatně, jo? No to záleží na tom, co ti vyhovuje. No a když jsem pravák, tak bych to měl držet. Tak to máš správně. Když jsi pravák, tak samozřejmě tohle by bylo správnější. No. Ta pravá ruka by měla by jako... To, ale ono se to všechno pak nějak zrehabilituje a srovná dohromady, ne? Nebo? No jak časem se to projeví, vi? Časem, no. Si myslím, že se to projeví. Ale jak jsi říkal, ty cvičení prostě tomu pomáhají, ale nikdy mě to nedostane jako do té fáze v uvozovkách, jako to má normální člověk, který nedělá tady ten sport. No. Nebo i vlastně tenisti, že jo, to mají jasný. Taky jako, to je to samý. Jednostranný sporty, který se stejně složitě jako rehabilitují. No, aby jsme teda na to nezapomněli, teď, když jsem si držel tu pálku, tak ty jsi říkal, že ten, co to chytá, že to jako by diriguje. Tak já z toho křesla bych si to jako šel dirigovat. No. Který bys nám ukázal, jak se ta pálka drží. A ty bys mu to hodil. A já bych jakoby stále... Ty bys stál tam a já půjdu za tebe. Jo, počkej. A já to budu chytit a já to budu nepochopil, hele, Carlos. Já jsem to nepochopil. Ne, dobrý, to je v pohodě. Ty budeš jako chytat, jo? Já budu jako chytat. Tak, a já stojím na té pálce. A já jsem nadhazovač teda. Martin. Ne? Martin. Takže já jsem nadhazovač. A ty jsi nadhazovač. Okay. Doufám, že to trpíš, že nebudu mít žádnou práci. A tvojí cíl je dát, hodit to tak zhruba, ono to tak v těch špičkových soutěžích lítá tak 160 za hodinu. Aha, to já nedokážu. Jo. Tak si vole, a máš tak to já to budu chytat takhle v tom případě. 18 metrů, takže aha. Když to tam doletí, tak jsou to zhruba 0,2 vteřiny. Dobře. Máme tam velkou krásnou obrazovku. A měl by si hodit někde jako odsaď ke kolenům a asi by to mělo být takhle široký. Mm-hmm. Tak zkusím. Mi sem něco hodí a to fouknu na balkon. Dobře, tak já rychle uteču asi. Jo. Tak jdu na to. Ty vole. Dobrý. Pořád to má v ruce. No nahodil jsi mu to pěkně, ale v tom baseballu oni se to snaží trefit, aby to... To je strašná, jako... 160 km za hodinu, to snad nedá ani pokud ty hokejisti, 100 mil, 100 mil za hodinu je prostě fast pitch těch špičkových lidí, kteří jsou schopní to hrát. Ty jsi hrál hokej, kolik ty hokejisti, když dělají 160, o tu... 160, ne, rána, rok. Zdeno Chára pálí 180 nebo kolik. Takže mě chci říct, že pukem hokejku vypálí skoro to samé, co ten nadhazovač dokáže to, hodit. Oni jako do toho, ale to bude i u tebe, oni do toho dokážou zapojit to celé tělo, že jasně, to pádlování taky nebude jenom v rukách. Že? Já se teda musím pochlubit, já jsem taky s baseballem jako kdyby trošku spojený, i když jsem ho nikdy nehrál, protože já mám operaci vnitřního lokte, těch vnitřních šlach a byl jsem v Londýně a nikdo to nechtěl zoperovat, že se to běžně neoperuje, okay. Že to je nemoc amerických nadhazovačů. Tommy Joe Surgery se tomu říká, tomu zároku. Tak, že to dělají hlavně v Americe, tam se neměl kontakt a v Londýně mě tenkrát dali kontakt do Belgie na jednoho doktora, anebo že v Budějovicích to dělá nějaký doktor Vodička. I v Londýně o něm věděli, jaký máme zlatý český ručičky, jak jsem se z Londýna rozjel do Budějovic. Tommy Lee, jestli a, to a od Vodičky jsem si to nechal zoperovat a drží to. Už asi nějaký 4 roky, ale říkali mi, že to je prostě operace, která se nedělá. I ten doktor Vodička, on říká, dělal jsem to v životě 4x, tak jsem to dělal 4x víc než kdokoliv jiný. Dělal jsem zatím pošťačku, sestřičku a tak dále, sportovce jsem nikdy nedělal. Takže nevíme jaký to bude. Takže s tím zraněním baseballových nadhazovačů jsem se bohužel setkal. Jako v každém sportu potřebuješ zůstat zdravý. No. To je to štěstí, je v tom zůstat zdravý, ale jako říkám, tam ty lidi jsou schopní, no, jsou 2metroví kluci. Mají metrák, oni a dovedou prostě ty nohy do toho dát, ty ramena, záda, všecko. To je prostě
Jak jsi na tom ty se zraněníma? To jsem chtěl říct, vlastně, jak se teďka bavíme o tom zranění, tak já musím zaťukat, že jediný zranění, co jsem zatím měl v životě, bylo asi před 7 lety. Kvůli tomu jsem nemohl na svoje vlastně první mistrovství světa. A já jsem, jelikož klečím tady na tom koleni, neklečím na ničem tvrdým, ale je to takovej tvrdší molitán, mám tam přímo jako vyřízlou díru na to své koleno, ale měl jsem vlastně, jmenuje se to bruzitída. Chtěli mi s tím něco udělat, ještě mi tam napíchli nějaký zánět, takže jsem pak několik měsíců prostě byl úplně mimo trénink a říká se tomu jako nemoc dlaždičů, jak oni pokládají ty chodníky, ty kostky, tak to mají prej oni a to jsem měl já z toho. No. Vy máte společnou jednu věc, ty máš kolem sebe tým, ještě rodinný tým, a ty jsi prej ten pedant, ty jsi ten motor, co šlape, co dokáže klidně sezvat tátu, bráchu, všechny, říct jim, jak by to mělo být. Tak tady o šéfovi ani nebudeme mluvit, že jo? Ten dokáže sedvat všechny a všude, takže... No, jako tím bych se samozřejmě moc nechlubil, že někdy jako jsem na tačku ostřejší, ale prostě v tom tréninku je někdy takový vypětí, kdy někdy mi to třeba jde, někdy nejde, ale já jsem takový jako hodně perfekcionalista na to a chci mít fakt prostě všechno úplně tip-top, abych, když jdu do toho závodu, abych šel s čistou hlavou, že jsem do toho dal 100%, takže... Nevím, já potřebuji, aby ty lidi okolo mě byli prostě dochvilní, aby dělali přesně to, co je na tréninkovém plánu a pak jsme do toho závodu šli tak, jak máme, no. Takže je to vlastně taková jedna velká kuchyně, musí tam prostě všechno šlapat tak, jak má. Co mě na tobě nejvíc fascinuje v tom kuchařském, co ty kolem sebe udělal, protože já mám sám hotelovku, já jsem tohleto miloval, jako kdyby a zároveň nenáviděl práci s lidma. Já jsem se spíš, v kuchyni jsem samozřejmě taky byl, taky mě tam nadávali, a spíš jsem se věnoval barmanství a na tom place, házel jsem se šejkama a pracoval jsem s těma lidma. A vždycky jsem do té kuchyně utíkal, že s těma lidma nemusím pracovat, protože jsem říkal, vždycky nejhorší je ta práce s lidma, protože ty zákazníci a tohle. No ale ty pracuješ vlastně s lidma a někdy ty videa, my tady máme určitě ukázku, práce s lidma, ta je prostě neuvěřitelná. Co jsi vzal, babičce? Nemůžu říct. Co, já to chci slyšet od tebe. No, řetíce jsem jí vzal. Zlatej. Tohle je prostě dokonalý video. No, nevím. Kdyby to byl řetěz na vrata, tak by se asi nekrat, ne? Prostě ta práce... Tohle je dobrý. Po tom tvým dramatu, jak to dopadlo. Dopadlo to tak, šéfe, že se to omylem dal do jiného hrníčku. Oni mě volali. Co jsi omylem dal kam? Do jakého hrníčku? Omylem z jiný... Ten řetízec jsem dal omylem do jiného hrníčku. Ten, co si ukrad, si dal omylem do jiného hrníčku. Jo. To je prostě, jak tyhle ty situace vznikají, ono to není jako náhoda, jediná. To je čistá náhoda. To je prostě, když se objeví jako jedle člověk, to se nedá nakástovat, to se nedá napsat scénář, to ti prostě přihraje ten život jako takovej, nebo to natáčení. A samozřejmě, když se tam objeví takovýhle exot, tak to je požehnání, že jo? To ono to jako prostě jako hraje samo a na tom není, já na tom nemám sebe menší zásluhu, to je prostě čistá shoda okolností. Setkal jste se s ním ještě někdy takhle? Hele, my jsme se do té školy vraceli ještě jednou, kde nám ta učitelský sbor nám strašně vynadal, že jsme ho zesměšnili a že jsme z něj udělali úplně bůh, strašně to na nás valili, takže od té doby jsme se osobně jako nesetkali. Hmm. Oni nás jako izolovali od něj a řekli, vy jste tady zneužili chlapce nějakýho, onému asi 22, už nebo 21. Ale to je prostě, asi nevím, co bychom si říkali. Ale on na tom jako vydělal, on šel na hokej a oni mu řekli nám, kam si dal řetízek a my tě tam pustíme zadarmo. Úplně to zase takovej, že by to byla taková trizna, že bychom ho tak poznamenali blbě, to si nemyslím. To prostě stane. Tam měli jiný borce. No to věřím. A stalo se někdy, co nebylo v televizi, že prostě jste to vzdali, aniž byste to natočili a že jste odjeli, že prostě někde to nešlo? To nejde. To nejde. Tam je v tom prostě zapojená, že jo, ta produkce. Jsou v tom ty peníze za tu produkci, že jo, ten natočit ten díl stálo teda jako stovky tisíc, že jo, vyšší. Takže z toho nemůžeš utíct. Tam musíš zůstat profesionální, jako musíš to dodělat, ať tě to vadí, nevadí, baví, nebaví. Byl jediný díl, který jsme zkrátili voden, který jsme točili v Brně, kde jsme v půlce toho zjistili, že oni vůbec neplatí ty zaměstnance a to, tak já jsem říkal, hele, s váma nedělám, dokud mi to nevysvětlíte, jak jim zaplatíte.
a jeli jsme pryč, teda o den dřív, ale naštěstí to byla taková jako palba, že jsme to z těch tří dní ustříhali jako nic. Jako. A máš nějaký tým, kterým ti to vybíral ty restaurace, nebo díval ses na to tak trošku jako sám, co by mělo smysl? Nebo já jsem se do toho nikdy nezapojoval, do toho výběru, to všechno řídila ta produkce a já jsem vždycky vlastně jsem dostal nějaký noty jako toho, co se tam děje. Většinou jsem to moc nečet, já na to nemám nervy se to učit, takže já většinou jsem tam přijel a ty lidi jsem viděl poprvé v životě a vůbec věděl jsem jen tak úplně okrajově, co mě čeká. Tahle ta situace, kterou máme kolem té pandemie, tebe ovlivňuje strašně, o tom se ani nemusíme bavit, jak ty restaurace ovlivňují, ale v tvým jako kdyby individuálním sportě taky vás to nějak hodně ovlivňuje, vy trénovat asi můžete, nebo pouštějí vás na vodu, nepouštějí vás na vodu? Tím, že jsme vlastně venkovní sport, tak si myslím, že máme v tomhle výhodu a my samozřejmě trénujeme furt. Jediný, v čem nás omezilo, tak vlastně letos měly být olympijské hry, které se bohužel nekonaly, tak doufám, že budou příští rok. A jediné, že jsme museli měnit destinace. My tím, že vlastně olympiáda má být v Japonsku, tak jsme poslední tři roky jezdili právě na podzim na soustředění do Japonska. Tam nás samozřejmě letos nepustili, takže jsme jenom museli změnit destinaci, ale jinak fakt musím jako zaklepat znova, že všechno zatím jde tak nějak jako podle plánu a doufám, že to vydrží až do toho srpna, že se v tom Tokiu ukážeme. Tak určitě je plno velkých světových destinací. Která je v Čechách na tvoje trénování nejlepší destinace, co se týče vody? Tak pro mě nejlepší moje domovské město. Já pocházím z Nymburka, to je asi 50 km od Prahy a tam vlastně s celou svou jako rodinou trénujeme. Jinak jsem normálně jako atlet Dukly Praha, ale tím, že máme naštěstí nějaký výsledky a trénuje mě právě taťka s dědou, trénuje ještě s bráchou a s dalšíma klukama, tak máme vlastně od šéfa Dukly dovoleno trénovat u sebe doma v Nymburce, takže... Ty jsi vlastně pod Duklou, to mě nějaká připomíná, ty jsi byl asi na vojně, že jo, když jsi pod Duklou? No, aby šel člověk na vojnu, tak musí mít medaili z mistrovství světa z olympijské disciplíny, kterou jsem já naštěstí získal, takže vlastně u nás je vojna za odměnu, když to takhle řeknu. Aha. Za mýho mladí to bylo povinný, za mýho mladí se nás nikdo neptal. No, a ty jsi byl na vojně? Dva roky. No, ale vojna to nebyla úplně tak taková, byl to takový tříměsíční přijímač, kdy jsem měl jenom nějaký takový ty základní cvičení a potom jsem teda dostal nějakou tu šarži a teďka jsem jako v armádě České republiky. Já jsem měl obrovský štěstí, že můj ročník už jako nešel, protože máma z toho byla hodně zoufalá, já jsem říkal, že radši nechám na 5 let zavřít, než někoho buzerovat. Já bych na tu vojnu nikdy nešel, na protest, radši celý život zavřený, než rok na vojně, já nenávidím, když někdo buzeruje. A já bych někomu asi, jak jsem nekonfliktní člověk mimo to, tak bych tam někomu blížil, kdyby si na mě jako honil triko. A tak ty jsi asi byl v kuchyni, ty jsi rozdával příděly, ne? Hele, já jsem to měl kuchaři, tak první tři týdny byl takový ten klasický přijímač, no a pak mě šoupli do kuchyně, tak tam se to jako přežídalo, ta vojna jakž no. To, to jako šlo celkem, jo. No ale takový dlouhý dva roky ztracený. Bylo to jako krutý, jako když přijdeš a máš tam ty věci na té posteli a odevřeš krem na boty a máš tam napsáno, vylito 730, což je počet dní za ty dva roky, který ti zbývá do civilu, což je jako šílený, jo, tak to je jako drsný, no, to jako, já jsem byl ještě na vojně, kdy se řešilo těch posledních 150 dní, kdy se takzvaně stříhal ten metr a to bylo, to okolo toho se otáčelo všechno, to bylo nepříjemný. Tak to jsi možná měl emigrovat o chvilku dřív. Prej nejhorší, říkala moje máma, že nejhorší pro ní bylo, že jsem přijel na vojnu, tak si oni tě nechali vyslíknout ty civilní hadry, oblíkli tě do uniformy a dali to do takového papírového pytle, napsali na to adresu a poslali ti to domů. A máma říkala, že mi to přišlo, a když jsem někde padnul na frontě, že to byla pro ní jako psychicky hrozné jakoby štos. No a tak já, když jsem šel na vojnu, tak já si nevěděl, že existují nějaký dva světy, to bohužel. No, já bych tohle to asi nedal. Já jsem vůbec neměl rád jako dítě. Já do dneška to mám, já jsem nejradši doma. Pro mě by bylo, všechny děti se těšili na tábor, pro mě by bylo to za trest, já jsem nemohl na žádný tábor, já prostě v noci musím spát doma, nemám rád ani hotely, ale protože vždycky špatně vidím, tak mě rodiče, já jsem ten krábral strašně, já nevím, kolik mě bylo, byl jsem malej, ale za trest mě poslali do ozdravovny, do oční ozdravovny. A aby mě to nebylo líto, že jezdím na víkendy domů, tak mě nebrali vůbec domů, tak mě tam nechali asi 3 nebo 4 měsíce a když mě vyzvedli, tak jsem se s nima nebavil, tak jsem se kousnul, já jsem třeba 2 dny nemluvil a ona říkala, že nevěděla, jak mě jako rozmluvit, tak přišla a říká, já jsem slyšel, že jste Ostravě chytil vešky, no já jsem se na ní tak otočil a říkám, už jsou vyzběrané, ještě jsem chytil ten ostravský přízvuk, jako jo. Super. Takže jsem tam byl úplně asi v kriminále odložený chudák a Bůh ví, jak jsem tam byl dlouho, oni tvrdí, že 3 měsíce, mě to přišlo jako věčnost, ta vojna
To si vůbec nedokážu představit, ty dva roky na té vojně. Já si to můžu ještě doplnit. Tak ono vlastně je to samozřejmě hrozný. Pro mě to byl hrozný jako výstup z komfortní zóny. Prostě z tady toho světa je to úplně něco jiného. Ale na druhou stranu, když mi vždycky, jako já nevím, když jsem nějak zlobil a říkali mi táta s dědou prostě jako vojnu na tebe a takhle ty bys viděl, tak já jsem vždycky říkal, Ježíši Maria, prosím tě, co to říkáte, že jo? Ale prostě tam člověk jako taky se naučí trošku něco jiného. Teď jsou prostě, já nevím, pořád ty mobily a děti jsou na tom mobilu a takhle, ale my jsme tam měli prostě zákaz 24 hodin, prostě mobil nebyl. A lidi jsme prostě komunikovali se sebou, plnili jsme nějaký úkoly a takhle. Takže i ty 3 měsíce si myslím, že mi taky do života něco dali. A to, že jsem vystoupil z té komfortní zóny svý, si myslím, že bylo jako taky fajn. Já teda řeknu kacířskou myšlenku a není to kvůli tomu, aby si mě nenáviděl. Já se vším tím blbým, co to znamenalo, tak si myslím, že to je to, co dnešním mladým chlapům zoufale chybí. Rok u armády, kde máte všichni stejný zelený trenýrky, je úplně jedno, jestli jsi z bohatý nebo z chudý rodiny, dá ti to do toho života nějaký aspoň elementární řád. Já vím, že s ním jako úplnej blázen a staromilec, ale myslím si, že když může být vojna ve Švýcarsku, by klidně mohla být v Čechách. Jako, jo. Teď už klidně děje, teď už mi jo, nevádí. Jo, teď souhlasím. Pokud by nebyli zpětně. Jo, ale, a neříkám to kvůli tomu, že bych byl zapšklej a že já jsem to odkroutil a nikdo to nekroutí, ale já dělám s hodně mladýma lidma, jo, kterým je, že jo, průměrný věk u nás v kuchyni bude, já nevím, 25-30, mladý kluci, všecko. A naštěstí ta kuchyň funguje trošku jako armáda, že se tam jako jede na rozkazy a moc se o tom nediskutuje. Ale je vidět, že tam přijdou, když tam přijdou takový ty totální volnomyšlenkáři, tak si úplně nemyslím, že je to ono. Já vím, že to zní šíleně, ale prostě dneska hold ty lidi mají ten život hodně jednoduchý a jako nemusí si to úplně zasloužit a myslím, že je to škoda. Jo. Ta armáda, znova říkám, já nejsem rozhodně někdo, kdo by fandil armádě nějak zásadně, jakože to je skvělá věc. Ale něco to těm lidem dá. Jo, myslím si, že se naučíš, že člověku, když je mu 20, tak se naučíš trošku aspoň malinko drže hubu a krok a ono to do toho života se to moc krát hodí. Hmm. Já neříkám, že jsem to měl rád. Já jsem to a taky nemám, neroste mi z hlavy kšilt, ne. Ale přesně tohle mi říká, nebo říká prostě děda takhle, tady ten názor. A já jsem vždycky říkal, Ježíš Maria, jasně. Ale teď, jak jsem si to vyzkoušel, tak prostě je na tom něco pravdy. I když bych tam nechtěl už nikdy znova, Ježíš, tak jsem rád, že jsem si to prostě prošel. Jo, jasný. A já jsem rád, že vlastně můžu sedět tady v tomhle křesle a můžu tyhle ty věci slyšet jenom z vyprávění a že si o tom jako něco dozvím a nemusel jsem si tím projít. Jo, tak. On ten život je o té disciplíně a ten sport obzvlášť si myslím, což je vidět na tom, co říkáte vy dva. A trošku tu disciplínu někde prostě v tom mládí musíš pochytit. Nějaký ten pocit toho, že to je důležitý. No. Takže pokud se to dá získat jinak než vojnou, sportem, zaplať pánbu. Přesně tak. Sportujme. Kuchyní, sportujme, čímkoliv. Kuchyní, pojďme všichni sportovat, aby jsme nemuseli chodit na vojnu. Pánové, já vám moc děkuju, že jste dorazili do mojí Karlosovy. Já moc děkuju za pozvání. Taky děkuju za pozvání. Já pro vás mám tady pro každou jednu knížku na oplátku. Moc děkuju. Děkuji. Díky moc.